Tohle budou mít nový videa z Half-Life jedničky, budu točit ještě Half-Life Opposing Force a Half-Life Blue Shift, ale až pomalu nějak udělám tuhle verzi, tu jedničku obyčejnou, tak protože mi dochází už nějak nápady a hlavně teďka, jak je spoura rebelů, tak to se musela zastavit, protože nám chybí musa a když tady je musa, tak zase tady není výteček. Tak jsme to zatím pozastavili a já to budu točit z těchto her, jak jsem teď řekl. Možná s Nentem nebo s Nitvínem budeme točit z Land of Threat jedno video takový. Už jsme se na něm domluvili, ale nevíme kdy, zrovna ho natočíme. Bude to... No nechte se překvapit, o čem to bude. Tak já jsem trošku od větší, jako už jsem projel polovinu Black Mesy a teďka projedu ještě kousek a protože by to bylo, protože by to bylo moc dlouhý, tamhle zrovna je G-Man, jste se ho všimli, ale bychom mohli začít, furt tady jenom kecám, tak. Super. Ještě musíme čekat na Barneyho, až nám otevře. V minulém Half-Life jedničce, co jsem měl, se mi stalo, že nějaký trotl dal na úlož to Half-Life 1 a byla na něm chyba, že třeba ten Barney pořád stál jenom na místě, neblikala ani tady ta kontrolka, prostě všechno bylo takový divný. Já jsem si právě stáhnul lepší a teďka zrovna už to všechno jde. Takže kdyby tohle viděl ten noob, tak mu chci říct, že je fakt trotl. Že takový debil nemám rád. A můžeme začít. Jsem v první misi, tamhle vidíte znak Black Mesy. Jste z nich udělal trochu srandu. Teď zase budu chvíli hledat ten oblek. Ale nevím jak dlouho. Což nám zabere takovou malou chvilku. Teď možná pak si všimnete, že už tohle není přes Fraps, ale Bandicam, protože Fraps už mě nějak nebavil. Byl zasekaný strašně a Bandicam je lepší prostě. Tak máme oblek. Sakra vlestan. Super. Tak, teď si dojdeme vystřelit tady z chlapa. Praskni. Super. Teď kulikám. Hej, zase G-Man. Trotl. Tady asi ne. Takže se vracím. Jo, super.
ty loadingy jsou nějak často. Ježíš, čouni ubové. Mi to otevří. Ty to otevří, ty to otevří. Dělej, dětku. No, aspoň někdo. Že ti to ale trvalo, negře. Ježíš. Super. To je ten mahlesek Chipmánek. Tenhle má nějakou křivou hubu, tvůrci ho nedodělali. Teď se sebou tak lepou pořád. Sláva. Jak Homer Simpson. La la la, já jsem krála. Otevřete to, už se tady nudí. Pakolízal ten Freeman.